Tak já se pokusím teď vás seznámit trošičku s tím, čemu se říká pravdivostní tabulky. Pravdivostní tabulky nám pomáhají určit, jakou pravdivostní hodnotu bude mít složený výrok v závislosti na tom, s jakými pravdivostními hodnotami tam vstupují do toho složeného výroku ty původní výroky. Musíme to zpracovávat pro všechny kombinace pravdivostních hodnot, které mohou u těch původních dvou výroků nastat. Mám tady jen dva výroky A a B, tak ty mohou být oba pravdivý, první pravdivý, druhý nepravdivý, první nepravdivý, druhý pravdivý, anebo, pardon, oba nepravdivé. Do té tabulky si teď budu, kromě těchto výroků, těchto možností, tak si tam budu zapisovat to, co potřebuju k určení toho té celkové pravdivostní hodnoty. Takže když se na to podíváte, potřebujeme tady negaci výroku A. Budeme potřebovat konjunkci výroku A a B, A a zároveň B. Budeme potřebovat disjunkci negace A nebo výrok B. A pak budeme potřebovat ten celý složený výrok, to znamená A a zároveň B. Z toho plyne negace A nebo B. Tak budeme to vyplňovat. Doporučuju, vždycky se to dobře vyplňuje ne po řádcích, ale po sloupečkách, protože děláte v rámci toho sloupce jenom jednu tu operaci a už u každé té dvojice výroku stejnou. Takže v prvním sloupci, který budeme doplňovat, negace výroku A. Jestliže je výrok pravdivý, jeho negace je nepravdivá, jestliže je původní výrok nepravdivý, negace je pravdivá. Takže tady dostáváme 0, 0, 1, 1. Konjunkce A a B. Konjunkce je pravdivá, jestliže jsou oba výroky pravdivé. Takže dostáváme, máme výrok A a B, oba pravdivé jsou pouze v prvním řádku, ve všech dalších už výsledek je nulový. Další sloupec, negace A nebo B. Negace A nebo B, disjunkce je pravdivá, pokud je aspoň jeden z těch výroků pravdivý. Takže aspoň jeden pravdivý. 1, 0, 1, 1. Vždycky si musíte ohlídat, se kterými sloupečky pracujete. No a teď to celé, to znamená tady z té konjunkce, plyne tenhle ten druhý sloupeček, tahle ta disjunkce. Implikace. Implikace je nepravdivá jen v jednom případě, když nám z pravdy plyne nepravda. Ve všech ostatních případech je pravdivá. Takže jestliže z pravdy plyne pravda, výsledek je pravdivý. Z nepravdy nám může vyplnout cokoliv a výsledek bude taky vždycky pravdivý. Takže my jsme tady dostali v posledním sloupci samé jedničky. To nám vlastně říká, že ať jsou ty původní dva výroky jakékoliv pravdivostní hodnoty, daný složený výrok na konci vyjde vždycky pravdivý. Téhle té situaci se říká tautologie. Tautologie znamená, že výsledek je vždycky pravda, ať do toho složeného výroku vstupují kombinace té pravdivosti a nepravdivosti u jednotlivých výroků, jak chce. Jo? Výsledek vždycky vyjde pravdivý. Tak, podíváme se ještě na další případ. Nejde mi to. Takže zase, budu zpracovávat dva výroky, ta tabulka bude mít čtyři řádky.
4 řádky pro pravdivostní hodnoty a 5. řádek pro to rozepsání. Takže zase všechny možné pravdivostní hodnoty, všechny možné kombinace, jaké tam můžou nastat. 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. To znamená, v prvním řádku oba výroky pravdivé, v druhém řádku první pravdivý, druhý nepravdivý, ve třetím řádku první nepravdivý, druhý pravdivý a v posledním řádku oba výroky nepravdivé. Teď co budeme potřebovat? Potřebujeme A právě když B, to znamená ekvivalence, a pak tady máme disjunkci A nebo B, a pak tu máme ten celkový výrok. Když by se vám to nechtělo opisovat, tak si můžete tu ekvivalenci označit třeba jedničkou, disjunkci dvojkou a tady napsat jenom, když jedna, pak dva. Tu implikaci pak můžete zkrátit, ten zápis, a můžete si to napsat jenom takhle. Tak, ekvivalence. Kde je ekvivalence pravdivá? Pravdivá je pouze v případě, že oba ty původní výroky mají stejnou pravdivostní hodnotu. Takže to je v prvním a v posledním řádku. A tady, kde jeden je pravdivý a druhý nepravdivý, jsou nuly. Kdy je disjunkce pravdivá? Disjunkce je pravdivá, jestliže je pravdivý aspoň jeden z těch vstupních výroků. Takže 1, 1, 1 a tady 0. Aspoň jeden znamená buď to jeden nebo i dva, jo, proto je ta jednička i tam nahoře. A implikace je pravdivá ve všech případech, kromě toho, kdy z pravdy plyne nepravda. Takže z pravdy plyne nepravda v tom posledním řádku, tady je 0, a ve všech ostatních případech je výsledek 1. Jinými slovy to znamená, že tenhle ten složený výrok bude nepravdivý pouze v případě, že oba vstupní výroky budou taky nepravdivé. Ve všech ostatních případech bude ten výsledný výrok pravdivý. No a mám tady ještě jeden příklad. Zase je pro dva výroky. Kdybychom měli ty vstupní výroky 3, pak bychom, teď bych se vás zeptala v hodině, kolik řádků bychom potřebovali do té tabulky. A určitě by s máma byli lidi, kteří by přišli na to, že bych tam měla výroky A, B, C, takže bych to musela dělat pro 8 různých možností. Vždycky počet těch možností v těch řádcích je 2 na entou. Jo, máme 2 možnosti, pravda, nepravda, 0, 1. A podle toho, kolik výroků vstupuje, tak máme 2 na entou. Takže tady máme ale zase jenom 2 výroky. A a B. To znamená, v rámci té pravdivostní tabulky máme zase možnosti. Oba pravdivé, první pravda, druhý nepravda, první nepravda, druhý pravda, oba výroky nepravdivé. A teď zase si musíme šikovně rozepsat do toho prvního řádku, co budeme potřebovat. Takže potřebujeme disjunkci A nebo B. Potřebujeme negaci téhleté disjunkce. Budeme potřebovat negaci samotného výroku B. Budeme potřebovat, co se stane, když z A bude plynout negace toho Bčka. A pak zase potřebujeme ekvivalenci tohodle s tímhle sloupcem. Takže 1 právě když ta dvojka, abych to nemusela opisovat celé. Takže zase jsme u toho. Kdy je disjunkce pravdivá? Disjunkce je pravdivá, disjunkce nebo je pravdivé, jestliže je aspoň jeden z výroků pravdivý. 1, 1, 1, 0.
V dalším sloupci jsem si napsala, že budu negovat tuhle tu disjunkci, to znamená opačnou pravdivostní hodnotu, než mám v tomhletom sloupečku. 0, 0, 0, 1. Další sloupec, negace B, takže se vracíme semhle. Negace pravdy, vstupní výrok pravdivý, jeho negace je nepravdivá, nepravdivý, negace pravdivá, pravdivá, negace nepravdivá, nepravdivý, negace je pravdivá. Z A plyne negace B. Sloupeček Ačka je tady. A negaci B máme tadyhle v tomhletom sloupci. Takže s těma dvěma sloupečkama teď pracujeme. A říkali jsme si, že implikace je nepravdivá jen v jednom případě, a to pokud z pravdy plyne nepravda. Z pravdy plyne nepravda v tom prvním sloupci, takže to bude výsledek nepravda. Ve všech ostatních buď to z pravdy plyne pravda, nebo z nepravdy už nemůže vyplynout cokoliv a ten výsledek už je pravdivý. No a poslední je ekvivalence. Ekvivalenci budeme dělat z této jedničky a z tohohle toho posledního sloupce. Jo, ty červené puntíky. A ekvivalence je pravdivá, jestliže na obou stranách mám stejnou pravdivostní hodnotu. Takže tady je 1, 0, 0 a 1. Což zase ve výsledku teda to znamená, že tenhle ten zadaný složený výrok bude pravdivý pouze v případě, že vstupní výroky A a B mají oba dva stejnou pravdivostní hodnotu. Buď to jsou oba pravdivé, nebo oba nepravdivé. V jiných případech bude ten výsledek nepravdivý.